Vlastně mně přišlo asi nejpřínosnější říct za Kreativní Prahu, jakým způsobem funguje vlastně ta datově analytická práce mezi naší kanceláří, respektive vlastně městem zřizovanou organizací a městem a jak třeba k čemu nás pošťouchlo to mapování, jak se chystáme využít ty jeho výstupy vlastně k další práci. Můžete si načíst přes QR naši aplikaci Pražská mapa kultury, kterou už jste možná někteří z vás viděli, je to zatím demo a je to vlastně to, kde se teď nacházíme. Máme tam spoustu vyčištěných dat a vlastně řešíme, jakým způsobem s nimi teď naložit, jak nám můžou co nejlépe sloužit, protože si myslím, že stojí za to říct na začátku, že vlastně ta data samotná nejsou ten výsledek, ke kterému směřujeme, ani jakoby ten hlavní benefit. Vždycky si musíme položit a pokládáme tu otázku i s hlavním městem Prahou, vlastně k čemu je chceme používat. My se snažíme nabízet vlastně městu nějakým způsobem prostor pro kvalifikované rozhodování o kultuře a když to vezmu zpátky ke kulturním kreativním odvětvím a projektu mapování, tak tohle vlastně pro nás byl jakoby dobrý push si konečně s městem, které vlastně ty ambice a tu znalost má a má ty projekty KKO roztroušeny vlastně ve spoustě různých oblastí, má různé ambice, ať už je to vytvoření kreativního centra nebo plány na nějakou unifikaci, internacionalizace excelentních projektů, ale i další záležitosti, tak využít proto, aby jsme to prostě všechno hodili do jednoho závazného dokumentu, podle kterého se teď v příštích měsících jeho tvorby, kterou jsme přiladili tady k tvorbě RIS3 strategie, která teď vzniká, vlastně navigovat. Dohodli jsme se, že pro nás je vlastně za město nejdůležitější opečovat toho jednotlivého kreativce, tomu říkáme teda kapitola vzdělávání a skills, tak tam budeme se jako město snažit vlastně najít tu správnou polohu toho, jak vlastně vstupovat do nějakého prostoru tržního selhání a snažit se vlastně za město vytvořit jakoby efektivní a pěkné programy toho, jak vlastně toho kreativce zachytit po vysoké škole a nějakým způsobem mu pomoct se nestratit v prostředí hnedka po tom, co jsme ho vlastně dovychovali až k nějakému úspěšnému vzdělání. Pak nás samozřejmě zajímá jaksi fyzický domeček, takže to, kde se ty kreativci můžou třeba potkávat, nějakým způsobem synergizovat, tedy koncept vlastně business model kreativního centra, na kterém vlastně už dlouho pracujeme, ale teď je ta jedinečná příležitost ho mít chycený i v závazném dokumentu a bude tomu tak. Výzkum a data, to je jasný, to máme jako v naší organizaci vlastně jako kód toho, co máme dělat, ale opět ta práce na mapování a čištění vlastně tady s ministerstvem nás pošťouchla k tomu si vlastně víc do detailu a jako kdyby už pod nějakou vrstvu toho, co tady zmiňovali kolegové z NEPOSu a respektive z NIKu a z ČSU, tak si říct, jaká ta data nás vlastně zajímají specificky. Jsou to třeba nějaké menší balíčky něčeho, co nám odpoví vlastně na ty klíčové otázky, které v té strategii budeme řešit a tak dál. Ještě mi zbývá 33 vteřin, tak jsem si říkala, že bych vám tady zmínila pár příkladů toho, jak už s daty teď prakticky pracujeme. Něco z toho můžete najít vlastně i v té mapce. Myslím si, že tam máme hrozně pěkně třeba z kulturního chování, které jsme realizovali vlastně pro tu aplikaci přímo šetření za STEMem, zmapované třeba bariéry přístupu ke kultuře, následně to reflektujeme i s příspěvkovými organizacemi, stejně tak máme vlastně hezky promítnuté a budeme mít v dashboardech třeba všechny zkušebny pro taneční umění nebo scénická umění v Praze, což je velmi často poptávaný aspekt, anebo třeba teď rozvíjíme s magistrátem úvahy nad tím, jak dobře připravovat podklady třeba pro dotační komise, aby se jim vlastně dobře a míň papírově a míň vlastně chaoticky pracovalo, takže tak. Díky moc za dodržení času. Díky Česko, díky Praho, protože
začínám poděkováním Praze, protože díky Praze teď kreativní odvětví v Jihočeském kraji relativně rychle rostou a je to díky pražské bytové politice, která vlastně je tak drahý, že spousta kreativců teď nachází doma v Jihočeském kraji, za což jsme moc rádi, takže děkuju předřečnici. Já budu velmi stručnej. My jsme vlastně během mapování, a když říkám my, tak myslím celý tým organizací v Jihočeském kraji, který se podařilo pro ten projekt spojit, což je Jihočeská univerzita, Jihočeský vědecko-technický park, Jihočeský kraj a Evropský hlavní město kultury, který já tady zastupuju, tak se nám podařilo vlastně jako velice rychle kvantitativně zmapovat, velice rychle zmapovat kvalitativní potřeby těch jednotlivých aktérů, ale chtěli jsme si díky té analytické části primárně odpovědět na jednu jedinou otázku. Jakou roli v kraji, který nikdy nebude centrem KKO, protože je relativně blízko Praze, můžou ty KKO hrát? A ta odpověď zní, že ve chvíli, kdy Jihočeský kraj je fakt něčím specifický, a to je zemědělství, rybníkářství, jsou to ten typ environmentálních oborů, technologií a tak dále, tak my skrze kulturní a kreativní odvětví můžeme vymyslet strategii a program, jak tyhle ty odvětví posunout, aby měly vyšší přidanou hodnotu. Co to znamená přidanou hodnotu? V podstatě, aby dokázali dělat produkty s lepší marží, za méně peněz a zároveň, aby byly udržitelnější a přístupnější. Tu prezentaci klidně nemusíte posouvat. To znamená, vytvořili jsme jeden velký cíl máme strategii, která má reálně jeden cíl, a to je, že zvýšíme spolupráci mezi jihočeskýma KKO a jihočeskýma firmama, aby ty firmy byly udržitelnější a byly i ekonomicky prosperující. Proto, aby jsme toho dosáhli, tak jsme si nadizajnovali 9 konkrétních kroků. Je to prostě 9 věcí, co uděláme s jedním cílem. Jako my nemáme žádný subcíle, specifický cíle, je to v podstatě 9 konkrétních kroků. Ty kroky se týkají vzdělávání, spolupráce a té samotné přidané hodnoty. V oblasti vzdělávání chceme začít úplně od nejmenších. V roce 2028 otevřeme dětskou galerii a aktuálně máme projekt, který se jmenuje Edula, perspektive kreativní mysli, kdy vzděláváme lektory základních a středních škol, aby děti byly kreativní. Zároveň s Jihočeskou univerzitou jsme aktuálně podali nový bakalářský obor na kreativní průmysl a inovace a zároveň s mladými lidma, teenagerama jsme otevřeli program Young Creators, kde se snažíme nadchnout pro kulturu a kreativitu. V té oblasti spolupráce, což je druhá oblast, tak tam snad brzo vznikne něco, čemu říkáme kreativní bod, Creative Point, který bude informačním střediskem pro kulturně kreativní odvětví. Hledáme nějaký prostory pro kreativní centrum, ať už existující, uvidíme, jak na to odpoví teď aktuální analýza kulturní infrastruktury, kterou dokončujeme. A zároveň chceme vytvořit program evropského financování pro subjekty v KKO, což teď startujeme na úrovni Evropského hlavního města kultury, kde máme to know-how, máme ty sítě, protože jsme evropský projekt a snažíme se to předat i do toho sektoru. Poslední část, která se týká té samotné přidané hodnoty, tak je, že vytvoříme nějakou data analytickou laboratoř. Opět na EHMK už jsme s tím trošku začali, kdy sbíráme data o kultuře a chceme potom přejít i k těm firmám a sbírat data o těch firmách, abychom přesně znali ty potřeby, kam se to KKO může vklínit. A další věc, ten Jihočeský inovační vědecko-technologický park má skvělý akcelerační a inkubační programy, ale ne moc zaměřený pro kreativce, takže když se nám teď podaří zacílit na ty kreativce, tak budeme mít jistotu, že ty kreativci a ty obory budou připravení spolupracovat s těma firmama. A těch 8 kroků vede k tomu, že bychom rádi okolo toho roku 2028 spustili ten program spolupráce s firem s kreativcema, který bude cílit na ten náš hlavní cíl, to znamená zintenzivnění spolupráce, který je jasně měřitelná tou přidanou hodnotou. Nemluvil jsem o tom, v čem je naopak Jihočeský kraj silný, a to jsou ta kulturní část, jako ta scénické umění, rezidence a tak dále. To kraj bude řešit vlastní strategii. My jsme se teď v této strategii reálně zaměřili na tu biznisovou část, o které mluvila i paní Zahradníčková. Tohle byl vtip, ono to mělo být přeškrtlý, to je, takže to pojďme klidně dál. A závěrem, to je těch 9 konkrétních kroků. Závěrem vás všechny zvu, my bychom celý ten přístup, kdy se snažíme vlastně skrze umění a kreativitu nějakým způsobem inovovat to, jakým způsobem svět funguje
směrem k udržitelnosti, tak budeme v roce 2028 prezentovat na festivalu Ars Biologica, který děláme s lineckou Ars Elektronikou, a měl by to být zaměřený festival přímo na to, jakým způsobem umění může pomáhat ostatním sektorům k tomu být udržitelnější. Takže vás zvu v roce 2028 do Českých Budějovic a Jihočeského kraje. Díky. Děkujeme za pozvánku. Dnes tu musím zastoupit Blanku Markovou, která bohužel dnes je na důležitější akci, protože naši strategii představuje na jednání Výboru pro kulturu krajského zastupitelstva. Už byla na kulturní komisi a strategie ve fázi dokončování za vypořádání připomínek a předpokládáme, že se bude schvalovat na prosincovém jednání krajského zastupitelstva. Ale proč jsme vybrali audiovizi a gaming? Je to totiž obor, který je zařazen jako zařazeno jako odvětví s největším potenciálem k rozvoji v Jihomoravském kraji. A dnes už se i audiovize a gaming třeba v zahraničí propojují a učí v jednom studijním oboru. Přestože z našeho mapování vyšlo, že tyto audiovize a gaming jsou obory, které se zařazují až na 12. a 13. místě. Přesto všechno jsme se rozhodli věnovat naše úsilí těmto dvěma odvětvím a oblastem rozvoje jsme se, poprosím další slide, věnovali infrastruktuře a technologiím. Chtěli bychom v budoucnu rozšířit novou školu, nový obor a rozšířit tím školu, ale chtěli bychom budovat i ateliéry v Jihomoravském kraji, které nám chybí, i další technologie pro tvorbu počítačových her, chybí nám nějaký high-tech technologie, které bychom mohli se zařadit na mapu světa. Potřebovali bychom taky podpořit, aby nám neodcházeli mladí, podpořit podnikání a inovace v tomto oboru, protože to vychází z toho dotazníkového šetření, které jsme dělali jako jeden z největších problémů. O vzdělání jsem zde už hovořil, protože kraj se rozhodl jít cestou, že nebudeme spolupracovat na tvorbě nového vysokoškolského oboru, využít vlastní střední školy a budeme se snažit akreditovat nový vyšší obor na vyšší odborné škole. A z toho mapování a z toho setkávání s těmi aktéry v oblasti audiovize a gamingu nám vyšlo jako nejdůležitější taky potkávání se. A to bylo pak i zařazeno do jednoho z opatření. Tady vidíte vybraná opatření, já hlavně teďka asi zmíním Jihomoravský filmový nadační fond, který se teda trošku ocitl v paralýze, ale spolu s Brnem, který zřizujeme, bychom rádi rozšířili výzvy tohoto fondu o gaming. Bohužel ministerstvo financí nám nepřeje, tak uvidíme, jestli si nezmění názor. A v současnosti mimochodem některá ta opatření jsou vlastně už v realizaci, například budova na Údolní v centru Brna se začala už rekonstruovat, nebo blíží se to brzo, protože stavební povolení už je. Já ještě poprosím o další slide, kde jsem chtěl vypíchnout právě tu akreditaci. Jsou to jako dvě opatření, protože potřebujeme jak rozšířit tu školu, to už se v současnosti děje, protože díky operačním programům životního prostředí budeme zateplovat a rozšiřovat, aby jsme mohli mít právě nový obor. A já poprosím o další slide, kde jsem chtěl hlavně zmínit to, že ten projekt pro Jihomoravský kraj přinesl já to nazývám jakým průřezovou změnou, a to je to, že se kulturní a kreativní odvětví poprvé dostávají do agendy krajského úřadu. Nám se povedlo po mém nástupu zařadit do soupisu činností našeho oddělení právě KKO a jedno z opatření, které chceme, aby jsme měli, je vznik nového pracovního místa, tak, aby jsme mohli pokrýt realizaci této strategie, ale věnovat se i dále KKO obecně. A poslední slide bych chtěl věnovat, a to mě i Zdenka vybíhala, abych vytáhl z toho, co nám vyšlo z těch dotazníkových šetření, ale i z kulatých stůlů a individuálních rozhovorů s kulturní aktéry z audiovize a gamingu. A to je odliv talentů. My trošku bojujeme s tím, že ze Zlína vytáhneme ty nejlepší, ale ti nám pak
odejdou do Prahy, takže takovýto řetězec. Chybí nám v tomto oboru i jakási absence kritiků. Zjišťujeme, nebo aktéři nám říkali, že je to jistá nadprodukce, která zaplavuje ten trh. A co možná se týká MPO, je to, že my máme i problém získat zahraniční tvůrce, aby pracovali pro české firmy, protože je pro překážka v tom, jak je dostat na český trh práce. A myslím, že tím jsem skončil a pokud budete potřebovat nějaký audiovizuální produkt nebo gamingový produkt, tak přijďte k nám na Jižní Moravu. Děkuju. Dobrý den, já jsem Veronika Vodičková z Krajského úřadu Karlovarského kraje. Vedle mě stojí kolegyně Kamila Krupičková z Krajského inovačního centra Karlovarského kraje. Dobrý den. My bychom vám chtěli představit naší strategii a to, co vlastně z toho mapování vyšlo a také to, na co by se měl Karlovarský kraj zaměřit. Z mapování vyšlo, dovolte mi na začátek jenom 2 čísla, že až 6,6% produktivního obyvatelstva pracuje v kulturních kreativních odvětvích nebo se jimi zabývá. Ale o čem já bych chtěla hovořit, tak je o propojení s lázeňstvím. Nemyslím lázeňství jako zdravotní obor, k tomu má Karlovarský kraj veřejnou výzkumnou instituci Institut lázeňství a balneologii, ale chtěla bych mluvit jakoby o tématu, které jsme si vybrali, abychom ho podpořili, především jeho rozvoj v rámci kulturních kreativních odvětví. Jedná se o kulturní a historické dědictví. Já vím, že to možná může znít jakoby zvláštně, takhle na úvod, ale je to o tom, že v historii ten Karlovarský kraj byl velice znám díky lázeňství. Když bylo lázeňství na vrcholu, sjížděly se tady slavné osobnosti, ať už to byli vědci, státníci nebo umělci, a ti nám tam zanechali velké bohatství, které se vlastně promítá i do současných odvětví. Třeba do porcelánu, to, že tam máme tolik porcelánek s lázeňstvím úzce souvisí, protože to byl odbyt právě do těch lázeňských domů, v současné době například s kosmetikou, ale i s regionální gastronomií, s oplatkama, s matonkou. To, co je také důležité, jsou minerální prameny a krajina. Díky minerálním pramenům je ta naše krajina zcela specifická a myslím, že i na tom bychom mohli stavět. Takže bych se chtěla vrátit zpátky k cestovnímu ruchu a k lázeňství, takhle jakoby oslím můstkem, i když to asi ani není oslí můstek, kde vlastně pracuje více jak 12% toho produktivního obyvatelstva. A toto propojit, protože v tom dědictví lázeňství se nám skloubí architektura, design i umění. A myslím si, že bychom ten turismus mohli pozvednout na vyšší úroveň, jak už tady bylo taky řečeno, že bychom to mohli vlastně ten produkt posunout s větší přidanou hodnotou, což se týká vlastně i wellness, který dnes stojí na takové jakoby křižovatce. Tak teď bych předala slovo kolegyni, která bude mluvit o další velké výzvě Karlovarského kraje, a to především transformaci. Děkuji. Já už mám teda jenom 22 minuty, nicméně připadám si tady jak na krajské Peča Kuče, ale co bych chtěla říct je i to, že KKO v Karlovarském kraji vnímáme jako průřezové téma. My aktuálně taky stojíme před tím, že budeme aktualizovat RIS3 strategii, takže na prvním slajdu bylo, že jsem zástupce ředitele, ale na to zapomeňte, já jsem hlavně developer pro KKO v Karlovarském kraji a to je pro mě velice důležité. Jak se teď budeme stavět k tomu, jak máme postavenou strategii pro KKO, my tam vlastně aktuálně máme i podporu podnikání a inovací. K tomu bychom se chtěli jako Krajské inovační centrum přihlásit a vlastně tyto aktivity koordinovat, vytvářet podpůrné nástroje pro cílové skupiny a zejména to už tady zaznělo vlastně i od kolegyně z Prahy. Vytváříme point, kde se všechny ty naše cílové skupiny sejdou. Ten point je, žijeme kreativitou, už na tom aktuálně hodně pracujeme a tam bychom chtěli, aby se vlastně naše KKO v kraji soustředilo. Co plánujeme, tak plánujeme vlastně různé platformy, ať už jsou na úrovni kreativců, obcí. Aktuálně máme dobře zajetou platformu Obce kulturní a kreativní.
a vlastně další platformy, které teď do budoucna chceme řešit. Co je pro nás velkým přínosem, 30 sekund, co je pro nás velkým přínosem, je i podpora z Národního plánu obnovy, a to je infrastruktura, která vzniká v kraji. Jedná se zejména o kulturní a kreativní centra. Aktuálně jich vzniká 5, vlastně 3 velká a 2 malá, a to vnímáme jako velkou podporu a děkujeme Národnímu plánu obnovy, Ministerstvu kultury a děkujeme za pozvání. Děkujeme. Dobré odpoledne i ode mě. Ráda vás zdravím jménem kraje Vysočina, který se stejně jako ostatní kraje v České republice zapojil do mapování. Naše strategie je čerstvě schválená zastupitelstvem kraje. Jsme tedy ve fázi implementace, kde nastavujeme akční plán na následující 2 roky. Může se to zdát jako formální, ale formální to zdaleka není, protože v akčním plánu ten už je v mnohem větší konkrétnosti než strategické dokumenty na národní či krajské úrovni, protože v akčním plánu vždycky říkáme, co konkrétně chceme dělat, kolik na to chceme finančních prostředků z krajského rozpočtu a hlavně jakých cílů, přesně definovaných indikátorů chceme dosáhnout. A samozřejmě máme tu odpovědnost za rok, maximálně za 2, předložit toto ke schválení příslušných orgánů kraje a říci o další finanční prostředky, které nám pomohou danou oblast rozvíjet nejenom z krajských prostředků. Daný dokument byl zpracován standardním způsobem, to je nejdříve jsme mapovali, zpracovávali jsme analytickou část. Tady bych chtěla jenom na odlehčení. V kraji Vysočina bylo identifikováno přes 2000 subjektů, které jsme měli oslovit. Když jsme je oslovili, tak některé se mi ozvali, jestli můj e-mail nebyl napaden spamem, že není možné, že v České republice někoho zajímá kulturně kreativní odvětví. Takže všechny jsme samozřejmě ujistili, že je zájmem České republiky podpořit i, řekněme, odvětví, které neprávem byly vedle velkých zaměstnavatelů a velkých průmyslových odvětví trochu upozaděny, ale využili jsme Národní plán podpory, Ministerstvo kultury, Ministerstvo průmyslu a obchodu a my jsme za to určitě na krajské úrovni velmi rádi. V kraji Vysočina jsme nedošli k žádným překvapivým závěrům, co se týká analytické části. Kraj Vysočina je typický těmi uměleckými řemesly, ať se jedná o zpracování textilu, dřeva, kovu nebo především sklářského průmyslu, který má dlouholetou tradici a významný export, jak historicky, tak v současné době z pohledu designového skla. Co se týká návrhové části, zaměřili jsme se stejně jako v ostatních krajích, ono už to tady zaznělo, především na budování infrastruktury, budování podmínek pro kulturně kreativní odvětví té firmy, které se pohybují průřezově v jednotlivých oborech v dané oblasti. Naší pozornost si samozřejmě zaslouží mládež ve všech odvětvích a zvyšování jejich kreativity v jednotlivých oblastech a především propojování klíčových hráčů v regionu v dané oblasti. Pokud bych se měla dotknout konkrétně některých opatření, musím vyzdvihnout, že i kraj Vysočina finančně podpořil kulturně kreativní centrum, které vzniká v kraji jako jedno velké centrální vežďáře nad Sázavou na zámku. Snaží se rozvíjet i své střední umělecko-průmyslové školy, ať z pohledu zpracování skla, zpracování textilu, anebo samozřejmě i Vysokou školu polytechnickou, která dneska ve svých oborech míří do audiovizuálních technik a samozřejmě trendy oborů, které jsou rozvíjeny v dané oblasti. Co je pro nás určitě novinkou, a opět jsme rádi, že se toto podařilo stanovit jako cíl na krajské úrovni, je vytvoření, vznik a provoz platformy, která bude propojovat jednotlivé aktéry v kulturně kreativních odvětvích. Není to příliš obvyklé, jsou různé platformy, ať jsou to například sdružování sociálních podniků nebo nejdůležitějších zaměstnavatelů v tom regionu v jednotlivých odvětvích. V kulturně kreativním odvětví to nebylo zvykem a jsme rádi, že toto půjde nastavit i v kulturně kreativních odvětvích v našem kraji. Můžeme asi dál?
Tady motto, které jsme se vytkli v naší strategii, já ho nebudu přečítat, pouze pro zdůraznění toho, proč je daná oblast Kraj Vysočina důležitá. Pokud si vybavujete ty statistiky, které zazněly v dopoledních prezentacích, Kraj Vysočina má poměrně nižší počet zastoupení kulturně kreativních odvětví na svém území. Na druhou stranu je třetí nejvýznamnější zaměstnavatel v dané oblasti v České republice a s třetím nejvyšším ekonomickým výnosem z kulturně kreativních odvětví v České republice. Možná je to tím, že ležíme mezi Prahou a Brnem, těžko říct. Děkuji za pozornost. Děkuji moc. A už se připraví. Dobrý den, děkuji za slovo. Já jsem Filip Roček, pracuji na oddělení kulturních a kreativních odvětví a živé kultury a zároveň působím jako koordinátor mapování KKO na Královéhradecký kraj. My jsme měli oproti ostatním krajům trošku výhodu v tom, že už jsme měli strategický materiál zpracovaný. A to už před spuštěním projektu mapování KKO. To znamená, že to mapování spíš sloužilo k aktualizaci vlastně naší strategie a k implementaci nových opatření do našeho akčního plánu. Náš strategický materiál se nazývá Strategie rozvoje kultury, kulturního dědictví a kulturních a kreativních odvětví Královéhradeckého kraje 2022 až 2030. Obsahuje 3 akční plány, jeden právě skončil, druhý je aktuální, to znamená, to je akční plán 2025 až 2027 a ten byl schválen letos Radou Královéhradeckého kraje. Strukturu akčního plánu máme následující. Máme 4 oblasti rozvoje, 14 cílů, 43 opatření a 84 aktivit. Tady jsou hezky vidět ty 4 oblasti rozvoje. Já se o nich zmíním velmi krátce. Ty cíle vám nechám potom k přečtení v těch materiálech, co dostanete. Ty naše oblasti jsou dostupná inovativní kultura, sdílené kulturní dědictví, dynamická kulturní a kreativní odvětví, tam třeba spadají komunikační platformy, tam bych trošku nalákal na zítřek. Kolegyně Pavla Tuncová bude v diskuzích, takže tam bude mluvit o prokreativitě.cz, což je náš web odboru kultury, anebo o setkávání regionálního partnerství KKO. A čtvrtou oblastí je kreativní identita kraje. Tam bych asi zmínil ještě jako další pozvánku v podstatě, že tam máme zvyšování zájmu veřejnosti o architekturu a téma vizuálního smogu. To je právě letošní téma naší platformy. Ta se bude konat v Hradci Králové, je to každoroční platforma a letos tam bude i mimochodem nehmotné kulturní dědictví jako druhé téma. Ohledně, já už bych potom přeskočil možná na ty nová opatření. K nim bych jenom uvedl, jak jsme k tím došli. Vlastně naše nástroje mapování byly fokusní skupiny s kreativci, hloubkové rozhovory s řemeslníky a výzkum kulturního chování obyvatel Královéhradeckého kraje. A v těch jsme zjistili, že kreativcům často chybí prostory, shánějí prostory, ve kterých by mohli rozvíjet své podnikání. To znamená, to jsou zase ty kreativní centra, sdílené dílny nebo třeba ateliéry. To spadá do infrastruktury. Potom máme vzdělávání, tam se jedná o hlavně odborné vzdělávání a profesní rozvoj, což jsou kurzy, workshopy a nebo třeba poradenství. A ještě bych zmínil, a pan Dedera to taky zmiňoval, možná jste to i zahlídli, v Královéhradeckém kraji vlastně zvítězila. Nám vyšlo, že necelou třetinu všech kreativců tvoří řemeslníci. To znamená, že tvoří úplně největší segment všech kreativních subjektů. K těm novým opatřením bych už jenom zmínil, že jsme vytvořili 3 nová opatření. Jedno z nich je nástroj na podporu využití volných prostor v majetku obcí nebo v soukromém vlastnictví pro potřeby kreativní tvorby. Tam se snažíme plnit potřeby kreativců, kteří chtějí, aby v kraji vznikaly sdílené kreativní prostory. My spouštíme, už jsme to opatření začali řešit a spouštíme pilotní projekt v jednom z okresních měst. A na základě tohle projektu, doufáme samozřejmě, že bude úspěšný, se budeme snažit vytvořit určitý obecný postup, jakým bychom mohli postupovat i v ostatních městech a aplikovat vlastně na ostatní města po kraji.
Druhým opatřením je inkubační nástroj s cílem motivovat místní lídry k vytvoření kreativního spolku, klastru nebo aliance. Tam nám jde o to najít a podpořit lídra, který založí spolek nebo alianci, když tak nazvem, s cílem zkvalitnit místní kulturní a kreativní prostředí. My jsme se trošku inspirovali v exportních aliancích Czech Trade. Tam jde o to, že vlastně 3 subjekty se spojí, vytvoří alianci a potom mohou se prezentovat jako ta aliance. Už končí pomalu čas, takže já už zmíním akorát vzdělávání, je třetí opatření, tam jde hlavně o podnikatelské dovednosti, webové stránky, online propagace. A úplným závěrem bych vás pozval na náš web prokreativitu.cz a tam najdete všechny závěrečné zprávy z toho mapování kulturních a kreativních odvětví a například také tento výzkum kulturního chování obyvatel Královéhradeckého kraje. Děkuji. Další prezentace bude z Libereckého kraje a jestli se nepletu, tak pan Martin Féna není tady osobně, ale poslal nám audio. Liberecký kraj se vydal poměrně ambiciózní cestou k posílení své kulturní identity a ekonomiky. Do konce roku 2025 má být schválen strategický dokument, který nastaví jasný rámec pro rozvoj kultury, kulturního dědictví a kreativních odvětví. Zavedení akčního plánu s pravidelným 2letým vyhodnocováním a vznik místa koordinátora implementace zajistí, že strategie nebude jen na papíře, ale skutečně ožije v praxi. Liberecký kraj staví na svých silných stránkách. Mezi prioritní oblasti patří zejména sklářství a výroba bižuterie jako tradiční řemesla s globálním renomé. Dále pak architektura jako spojení dědictví a moderního urbanismu. Film, video a gaming jsou dynamická odvětví s vysokým potenciálem a bude jen na firmách, jak tohoto potenciálu ve spolupráci s veřejnou sférou využijí. Umělecké vzdělávání, výtvarné a scénické umění, to je klíč k rozvoji talentů. Tato odvětví tvoří páteř kulturního ekosystému kraje a jsou základem pro jeho další růst. Strategie je rozdělena do 3 oblastí, a to v rámci kulturního dědictví, kulturního a kreativního odvětví a kultury jako takové. Kulturní dědictví posiluje značku regionu jako místa s unikátní tradicí. V rámci dotačních programů podporujeme vlastníky památek a vítáme jejich aktivní zapojení. Propojení architektonického a průmyslového dědictví s kreativní ekonomikou bude hudbou budoucnosti. V rámci kulturního a kreativního odvětví se zajímáme o zlepšení postavení firem na trhu. Budeme podporovat vznik kreativních center a nástrojů pro podnikání. V našem případě se jedná o hudební, kulturní a kreativní centrum Lidové sady a budeme samozřejmě podporovat i přeshraniční spolupráci s Německem a Polskem, neboť se nacházíme v trojzemí. Zvýšení povědomí veřejnosti o významu KKO je velkým úkolem pro veřejnou sféru a zároveň posílení spolupráce mezi firmami a veřejným sektorem. Kultura jako taková má na starost nebo v rámci naší strategie bude podporovat inovace, budeme se snažit vypisovat víceleté granty a zapojovat se do mezinárodní spolupráce. Hlavním pilířem bude dostupnost kvalitní kulturní nabídky pro všechny. Budeme usilovat o zapojení mladých lidí a znevýhodněných skupin.
Vnímáme kulturu jako rovnocenného partnera vzdělávání, sociální péče či cestovního ruchu. Liberecký kraj má silné kulturní kořeny, ale její budoucnost závisí na nás všech. Podporujeme vlastníky památek, budeme se snažit podporovat podnikatele v kreativních oborech, budeme se sami učit spolupracovat s různými kreativními firmami a jedinci a budeme chtít, aby se všichni, kteří se o kulturu zajímají, zapojili. Budeme vyzývat všechny aktéry, aby sledovali výzvy k projektům, které již v současné době běží, ať už jsou to kulturní aktivity v Libereckém kraji vždy vypisované na začátku roku. A zároveň budeme rádi, pokud budou všichni sdílet své nápady a budou nám je zasílat. Liberecký kraj má vizi být regionem, kde kultura a kreativita nejsou jen tradicí, ale i budoucností. Strategie do roku 2030 je výzvou k akci, ke spolupráci a k tomu, abychom společně vytvořili prostředí, které inspiruje, vzdělává a spojuje. Dobrý den. Moravskoslezský kraj na strategii úzce spolupracoval s Ostravskou univerzitou, která provedla velmi podrobný průzkum a mapování nejenom jakoby dat, ale rovněž šla do terénu, bavili jsme se s jednotlivými kreativci, zjišťovali jsme, jaké jsou jejich potřeby, přání, s čím zápasí. A vyšlo nám jeden základní hledisko a to, že jich je mnoho a v podstatě fungují jako malé mikropodniky, které se nějakým způsobem ani nejsou propojeny, fungují jednotlivě, mají docela omezený přístup informacím, snaží se co nejvíce si pomoct, jak to umí, takže naše strategie spočívá v tom opravdu díky platformě a díky jednomu centru, které teďka stavíme jak fyzicky, tak především i obsahově, a to znamená Centrum Černé kostky, které se stane nejenom centrem vědy, výzkumu, inovací, digitalizace, bude v něm umístěna i knihovna, ale především se bude jednat o organizaci, která si klade velký cíl i sdružování, sdílení a propojování lidí, se snažit vytvořit hlavní základnu pro naši kreativce v kraji a dále přes bohatou strukturu napříč krajem našich příspěvkových organizací, kde už již víme, že tam fungují řemeslné inkubátory, rozvíjí se především řemesla, jsou napojeni i na místní kreativní skupiny, tyto subjekty dále propojovat. Jak už jsem slyšela, tak vidím, že i v jiných krajích je hlavním problémem odliv mladých lidí, kreativních a schopných. Tak si říkám, jestli náhodou spíše se nebavíme o nějakém předávání si různých talentů a možná jestli tohle není téma na našich tady jakoby centrální diskuze si říct opravdu, jak toto uchopit a možná i se na to zaměřit, jak i tyto lidi, kteří směrují mezi kraji, protože víme, podporujeme umělce, kteří k nám přicházejí na krátkou dobu tvořit do galerií z jiných krajů. Si se na to nezaměřit a vyloženě nenajít cestu, jak tohle napříč kraji mezi sebou dále rozvíjet.
Dále určitě víme, že pro nás, jelikož jsme docela rozsáhlým krajem, je důležité opravdu budování infrastruktury. To znamená hledání cesty, jak je propojovat nejenom v jednotlivých místech, ale také přes různé druhy spolupráce navzájem. Co máme a co jsme si tak vytýčili, co nejvíce bychom podporovali, tak je to pro nás design. Je to především z oblasti průmyslu, protože tam vnímáme silný potenciál růstu. Další je, jak už taky mnoho tady zaznělo, je audiovize. Je to pro nás obor, který se rozvíjí na našich univerzitách a pro nás je to půda pro nový obor, který tady u nás v kraji vypadá velmi slibně. Další, co už máme bohatě rozvinutý a poměrně na velmi vysoké úrovni, jsou festivaly a eventy. Pro nás je to důležité události, kdy my jsme v rámci průzkumu multiplikačního efektu opravdu zjistili velkou míru podpory nejenom cestovního ruchu, ale právě těch jednotlivých kreativců, kde umíme podporovat v podstatě sdružování na opravdu těchto velkých kulturních akcí. Další určitě budeme podporovat v podstatě i jejich propagaci navzájem, i propagaci především podpory. Máme vytýčené i jeden zatím dotační program vyložený na podporu kulturně kreativních odvětví. Dále se s nima i pravidelně setkáváme. Tak děkuju. Dobrý den vám všem, srdečné pozdravy z Olomouce, z Olomouckého kraje. A ráda bych teď pozdílela výstupy z projektu a z mapování. Také bych tímto chtěla přivítat Anu Jánskou z Inovačního centra Olomouckého kraje, který velice úzce spolupracoval na projektu mapování. To, co je důležité, bych také chtěla poděkovat Olomouckému kraji za to, že vytvořil stále místo koordinátora a metodika podpory kulturně kreativních odvětví. Takže vlastně můžeme plynule navázat po projektu a ten strategický materiál, který vznikl, včetně implementačního plánu, který uvádět do praxe. Olomoucký kraj nezačal vlastně úplně z nuly, protože jednak má za sebou 2 vlny mapování z roku 2017 a z roku 2021. A v roce 2022 vyústily tyto, bych to řekla, závěry do vzniku koncepčního materiálu, koncepce kultury a památkové péče v Olomouckém kraji, která byla stanovena až do roku 2029. A závěry z mapování vstoupily do této koncepce, vznikl strategický materiál, jehož název vidíte na slajdu, a v podstatě doplňuje tuto koncepci a rozšiřuje ji o 5 strategických cílů. Dear visitors, we are looking for Jörg Röder. Jörg Röder, come to the ticket office in the historical building. Thank you. Dear visitors, we are looking for Jörg Röder. Jörg Röder, come to the ticket office in the historical building. Thank you. Dál. Děkuji. To, co je důležité, aby tento strategický dokument byl hlavně živý, takže součástí jeho je implementační plán, na němž jsme se podíleli předběžně se všemi partnery Olomouckého kraje, a který bude projednán na orgány Olomouckého kraje někdy v závěru roku, právě protože ještě čekáme na aktualizaci RIS3 strategie. Takže není to tak, že bychom nějak otáleli, ale prostě chceme, aby to bylo co nejefektivnější
spolupráce. Ta témata, která vzešla, oblasti, které vzešly z mapování jako ty, které bychom mohli v Olomouckém kraji podpořit, tak je textilní výroba, která nějak historicky spadá právě do prostějovské aglomerace díky dlouhodobému působení oděvního podniku v Prostějově. Takže vlastně po jeho zániku stále ještě i v olomoucké aglomeraci fungují malé dílny, které se věnují jednak zakázkové, ale i konfekční výrobě textilu. Rádi bychom také podpořili další dvě oblasti, které vzešly z mapování jako ty nejsilnější, a to je design, ať už reklamy, ať už průmyslový. Tomu i nahrává nový vysokoškolský obor, který vznikl na Univerzitě Palackého a který vlastně může podpořit středoškolské studenty tak, aby nemuseli odcházet z regionu. Architektura, to je téma, které může velmi dobře pomoci v propojování biznisu, obecních samospráv, třeba i při vypisování dotačních titulů na kultivaci veřejného prostoru a podobně. Níže tedy teď uvidíte 5 strategických cílů, které nemá cenu vyjmenovávat, ale vnímám, že se v mnohém prolnou s těmi, které vznikaly v dalších krajích, a vznikaly tak, aby vlastně systematicky a celkově podpořili rozvoj kulturně kreativních odvětví v kraji. Takže určitě přes síťování, určitě přes šíření podvědomí, přes iniciace, přes propojování hlavních aktivních aktérů kulturně kreativního odvětví. Rádi bychom také podpořili tu linku vzdělávání, máme tady kde navazovat. A samozřejmě bez infrastruktury v Olomouckém kraji to nejde. Ráda bych teď vypíchla některé z opatření, uvádím tady celý výčet, ale na to jsem opravdu pyšná a jsem za to vděčná, že už v červnu se díky odhodlání i snad ještě energii, která vznikla na konci celého mapování, podařilo uskutečnit první ročník Olomouckého kreativního fóra, kde jsme dali k dispozici i diskuzním skupinám, všem aktérům, takže to bylo podle mě velmi přínosné. Další z těch opatření může být právě zveřejněný dataset na Data.OK, tedy na veřejném portále. Ještě plánujeme aplikaci pro veřejnou správu a třetím třeba může být ještě právě to vzdělávání Kreativní akademie, se kterou máme velmi dobrou zkušenost. A ještě dalším opatřením, které vnímám jako velmi nosné, a tady vnímám hlavní roli inovačního centra, a to v propojování s biznesem, nacházení business modelů, třeba i vznik modelových postupů při vzniku Fab Labu a případně Mikrolabu. No a posledním, co bych se ráda rozloučila, to jsou jakési hrozby, jakési průřezová témata, které za mnou vidíte. A úplně poslední na závěr bych ráda sdílela motto, že bych Olomoucký kraj rád vytvořil velmi dobré podmínky pro rozvoj kulturně kreativních odvětví a aktérů pro ně. Není to nic průměrného, je to prostě stabilní, celostní, udržitelný model, jak prostě podporovat kulturně kreativní odvětví v kraji. Děkuji vám za pozornost. Dobrý den. Já bych vám dnes chtěla představit dokument, který vznikl v našem kraji v rámci projektu mapování. Jedná se o strategii rozvoje a podpory kulturních a kreativních odvětví v Pardubickém kraji do roku 2030. Na této strategii jsme spolupracovali s firmou OnPlan Lab a mapování pro nás dělala Fakulta ekonomicko-správní univerzity v Pardubicích. Strategie byla schválena už na jednání zastupitelstva v červnu letošního roku a implementována nebo naplňována bude prostřednictvím akčních plánů, které budou schvalovány vždy na období 4 let s nějakým 2letým vyhodnocováním, a to schvalování akčních plánů už bude v kompetenci Rady Pardubického kraje s tím, že do konce letošního roku by ten první akční plán radě měl být předložen. Uvedená strategie definuje 5 oblastí pro další rozvoj. Je to kulturní dědictví, architektura a rozvoj měst, kulturní a kreativní odvětví, kultura a vzdělávání a živé umění.
Jednotlivé tyhle odvětví jsou vždy definovány několika cíli, který chceme postupně dosáhnout nebo je alespoň realizovat a dále to je vždy rozděleno nebo rozpracováno do konkrétních již opatření. Například kulturní dědictví, cílem je určitě, aby kulturní dědictví bylo živé, využívané nejen pro cestovní ruch, ale i místními komunitami, aby byly obnovovány nejen ty kulturní památky, ale i objekty místního významu, které nemají tu památkovou ochranu. Paměťové instituce, nejenom ty krajské, aby měly dobré zázemí pro svůj rozvoj, mohly spolupracovat spolu navzájem, ale i s ostatními aktéry v regionu. Architektura, tam bude kladen důraz hlavně při realizaci velkých investičních akcí krajských na spolupráci s architekty, případně externími architekty, urbanisty, městskými architekty. Bude kladen důraz také na veřejné prostranství a využívání umění ve veřejném prostranství. Kulturní a kreativní odvětví, tam jde hlavně o vlastně znalost tohoto odvětví. Jak jsem vlastně asi na začátku neřekla, v Pardubickém kraji to je de facto první dokument, který v této oblasti vznikl. My jsme nějak zatím tu kulturní a kreativní odvětví zpracované v dokumentech neměli. Kultura a vzdělávání. Tam jde o to, aby bylo kreativní vzdělávání dostupné pro děti, pro učitele. Kulturní organizace by měly vytvářet kvalitní program, spolupracovat se vzdělávacími institucemi. A v rámci živého umění je to podpora profesionální umělecké tvorby, ale i prezentace toho živého umění. Jak jsem již říkala, tak vlastně tyto odvětví a cíle jsou rozpracovány do konkrétních opatření, kterých v rámci té strategie je celkem 45. Například pokud vezmu odvětví architektura a rozvoj měst, tak tam jde o budování těch vlastních odborných kapacit, ať to je tvorba nějakých týmů architektů nebo spolupráce s externími architekty. Tohle se například už osvědčilo při realizaci projektu ve Vinternecových automatických mlýnech v Pardubicích, kde kraj realizoval velký investiční projekt a vznikla tam Gočárova galerie a je to prostor národní kulturní památky, kde se setkali 3 investoři, kraj, město a soukromý sektor a kraj vlastně již před vznikem toho projektu, už při tom záměru oslovil externí architekty, renomovaný český, s nima konzultoval a de facto i v průběhu tuto investici a dále s nima konzultoval. Takže určitě v tomto nastoleném trendu pokračovat. Například nyní na dostavbu galerie, tam byla vyhlášena mezinárodní architektonická soutěž. Co říct závěrem? Asi Pardubický kraj, i přesto, že to je kraj s malým územím, tak má co nabídnout, má dostatek kulturního zázemí, je u nás 20 a od ledna to bude 21 národních kulturních památek, máme 2 nemovité památky UNESCO, staví se v kraji 5 kulturně kreativních center podpořených z Národního plánu obnovy, kdy jedno je to velké krajské technické muzeum Pardubického kraje ve Vysokém Mýtě. A díky tomuto projektu mapování jsme vlastně dostali lepší přehled o tom podnikatelském sektoru v této oblasti a snad se nám podaří tento potenciál těchto odvětví kulturních a kreativních využít pro další regionální rozvoj. Dobrý den, já vás zdravím. Rád bych tady představil velmi čerstvou, obdobně jako v případě kraje Vysočina, strategii Plzeňského kraje, která je čistě zaměřená na oblast kulturních a kreativních odvětví. Byla schválena včera, k mé velké radosti, a dovolím si navázat hned na to, co je v jejím rámci pro nás zásadní.
Plzeňský kraj, co se týká počtu subjektů, respektive zaměstnanců v kulturních a kreativních odvětvích, tak je, řekl bych, v průměru oproti ostatním krajům. Máme průřezová témata s Jihočeským krajem, s krajem Vysočina hodně, jak jsem zjistil, i s Moravskoslezským krajem. Naše asi nejdůležitější zaměření s ohledem na zázemí, které máme, tak je design, a to průmyslový, grafický, interiérový, i smart design, marketing a multimédia, audiovizuální tvorba a určitá sorta řemesel s vysokou přidanou hodnotou, které zejména se tedy týkají oblasti chytrého textilu a výroby nábytku. Máme firmy, nebo v Plzeňském kraji sídlí firmy jako je Horsfeders nebo Hanach, případně nábytek Arbit nebo židle Peška také mají své centrum v Plzeňském kraji. Hlavním cílem strategie, k níž jsme přistupovali záměrně s otázkami, kdo jsme, co máme a na koho se můžeme obrátit, tak je vzít to vlastně z gruntu. My jsme ve zvláštní situaci, kdy jednak máme město Plzeň, které bylo v roce 2015 hlavním městem kultury a které už dlouhodobě pracuje i na rozvoji kulturních a kreativních odvětví. A pak máme vlastně celý region a upřímně Plzeňský kraj se jako takový zatím na kulturní a kreativní odvětví přímo nesoustředil. Já bych možná tady ještě, než vám představím ty jednotlivé cíle, navázal na Milana Dederu. On tady prezentoval jako jeden z velmi pozitivních momentů, že došlo k nějaký komunikaci nebo spolupráci v rámci vlastně přípravy té statistiky a já to považuji za taky velmi dobrý moment i pro naší zkušenost, protože to, čeho si velmi cením, je, že jednak se nám podařilo komunikovat navzájem s kolegy z úřadů. Je to zvláštní, ale často se říká o úřadech, že pravá neví, co dělá levá. A tady jsem byl velmi rád, že se nám podařilo integrovat kolegy z odboru školství, že se nám podařilo integrovat kolegy z odboru fondů a programů, z regionálního rozvoje. A s nimi jsme na tom vlastně spolupracovali a zvali jsme na ty schůzky a dělali jsme to v souladu a hodláme na tom jakoby budovat i naše další aktivity. Hlavním cílem naší strategie je obecně zvýšit přínos kulturních a kreativních odvětví pro rozvoj Plzeňského kraje, což je vlastně takové to obvyklé, neptejte se, co může stát udělat pro vás, ptejte se, co můžete vy udělat pro stát, tak my jsme to vzali i takhle. My chceme docílit podpory a rozvoje kulturních a kreativních odvětví, ale zároveň bychom chtěli, aby i ta intence šla i ze spoda a aby i kulturní a kreativní odvětví měli zájem o rozvoj kraje jako takového. Chceme docílit našich záměrů jednak velmi si myslím základními cíli zvýšit koordinaci, protože jsme narazili na to, že hodně subjektů vykonává hodně věcí, ale navzájem se neznají a nespolupracují. Podařilo se nám domluvit, že v rámci společnosti, respektive ústavu Plzeň 215, které je teď známější díky své infrastruktuře jako Depo 215, tak bude pokračovat pozice koordinátora kulturních a kreativních odvětví a rádi bychom vlastně rozvinuli nástroje pro rozvoj kreativity a podnikavosti, a to ať na úrovni vzdělávacích modulů, dotací a nebo případně dalších mechanismů.
To, co je pro nás aktuální, chceme navázat na mapování a prezentaci úspěšných projektů a zbudovat tu pozici krajského koordinátora a zároveň spustit komunikační platformu. Naplánovali jsme strategii na 8 let z důvodu toho, aby to bylo aspoň na 2 volební období a teď nás čeká vlastně brzy, doufám, schválení akčního plánu, který již je připraven a bude předložen řídící skupině. To, co je pro nás jako pro kraj asi stěžejní, určitě víte nebo máte povědomí o tom, že Plzeňský kraj je jeden z těch, které jsou průmyslové a naší vizí je propojit kulturní a kreativní odvětví právě s tím průmyslem a v rámci toho budovat další strategie. Děkuji za prezentaci. Dobrý den, vážení přátelé, kolegyně, kolegové. Děkuji Ministerstvu kultury za uspořádání této akce. Budu moc rád, že vám můžu představit výsledky strategie Středočeského kraje a mapování KKO v našem kraji. U nás vznikla strategie pro kulturní dědictví, pro kulturní kreativní odvětví, ale celkově i pro oblast kultury. Nyní chceme dopracovat akční plán, kde bychom chtěli rozvíjet vlastně nástroje podpory audiovize. Odvětví, která vyplývají vlastně z mapování jako odvětví vybraná ke strategickému rozvoji, jsou herní vývojářství, knihy a tisk, reklama, architektura, design, výtvarné umění a scénická umění. Ta situace ve Středočeském kraji je specifická v tom, že nemáme žádné tradiční odvětví KKO, které bychom vlastně rozvíjeli nebo na které bychom mohli navazovat. Nicméně ta odvětví mají u nás celkem silné zastoupení a když vlastně porovnám třeba některá ta odvětví, která jsem tady vlastně vypíchnul, tak herní vývojářství například u nás má velice nízkou zaměstnanost v porovnání s jinými odvětvími, má velice málo subjektů, které u nás vlastně podnikají, ale mnohonásobně převyšuje svými obraty a ekonomickou silou vlastně ostatní odvětví. Čili audiovize je u nás odvětví, na které se chceme dále vlastně orientovat. Ta kulturní odvětví a kreativní odvětví u nás propojujeme s tím, na čem vlastně Středočeský kraj může stavět a co je vlastně silnou stránkou Středočeského kraje, a to vlastně kulturní dědictví. Přes kulturní dědictví a filmová místa, přes tu krásnou krajinu, kterou u nás můžete najít, ale i spoustu památek, se snažíme přilákat filmové produkce, ať už české nebo servisní produkce. Vlastně snažíme se i využít naši filmovou kancelář, kterou ve Středočeském kraji na podporu audiovize vlastně máme. A s touto filmovou kanceláří bychom chtěli vlastně sjednotit podmínky pro ty produkce, co je potřeba vlastně, když vlastně vyjde štáb do toho terénu natáčet. Benchmarking pro nás, nebo příklad dobré praxe je vlastně Praha. Takže toto je jedno z takových konkrétnějších opatření. Je to i propojené vlastně s cestovním ruchem. U nás vlastně nemluvíme o cestovním ruchu, ale konkrétně o kulturním turismu. Snažíme se vlastně turisty především z Prahy, ale i z jiných krajů nalákat do Středočeského kraje na kulturní místa. Strategické oblasti a cíle, které máme ve strategii, jenom rychle to prolítnu, nabídka živého umění a kultury, prostředí a měst a obcí. Snažíme se vytvořit takové příjemné prostředí, spolupracovat na tom, jak se starosty, se samosprávami, tak i s odbornou veřejností. Důležité je pro nás velice vzdělávání ke kultuře, ale i vzdělávání k tomu, aby nám vlastně ze škol odcházeli absolventi, kteří se dokážou vlastně na trhu práce uplatnit právě v oblasti KKO, protože vidíme, že je veliká poptávka i z těch mapování právě od asociací.
Čili u nás se rozvíjí hlavně spolupráce s knihovnami a snažíme se vlastně změnit ten stav, kdy pro mladou generaci je nedostatečná vlastně nabídka kulturních služeb, což vyplývá i z mapování. Identita, značka míst a mapování, to už asi jenom tak jako přelítnu. Příklady hlavních opatření. Máme vlastně kulaté stoly se zástupci KKO, takže nyní vlastně třeba připravujeme vzdělávací cyklus, kde chceme seznamovat účastníky vlastně s principy fundraisingu, rozvoje marketingu a brandingu, vlastně vytvořit si nějakou vlastní identitu, kterou potom budete prodávat. Máme vytvořený web Kreativní střední Čechy, kde popularizujeme téma KKO, výsledky, mapování, ale obecně seznamujeme s tím, co se děje v kultuře ve Středočeském kraji. Dále vlastně také chceme v rámci toho vzdělávání pomáhat poradenstvím v oblasti získávání dotací především institucím, které jsou v kulturní infrastruktuře jako kulturní domy, kulturní centra. Máme tady opatření pro tu mladou generaci, chceme se vlastně na ně zaměřit při spolupráci s našimi partnery u těch kulatých stolů. A motto, čím bych to chtěl dneska uzavřít, je, že vlastně my jsme taková, jako Středočeský kraj, takový prstenec kolem Prahy, všechno se to hodně točí kolem Prahy, Praha nám vlastně poskytuje spoustu turistů, my zase doručujeme do Prahy pracovní sílu, týká se to i KKO a je to takový hlavní bod, co se týká třeba rozvoje regionálního KKO, ale vlastně nechtěl bych vlastně tímto zapomenout na ostatní kraje. Středočeský kraj vlastně sousedí s 9 kraji a vlastně na pomezí těch krajů ostatních a Středočeského kraje vlastně vznikají takzvané vlastně kulturní pouště, kde ta nabídka kultury a kulturních služeb je velice nízká, velice malá. Čili naše call to action je, pojďme prohlubovat spolupráci, ti, kteří s námi sousedíte, pojďme si vzájemně představit svoje strategie, své akční plány a pojďme prohlubovat strategická partnerství. Děkuji za slovo. Dobrý den, já se jmenuji Alexandr Olach a jsem koordinátor rozvoje kulturně kreativních odvětví v Ústeckém kraji. Já bych vám to teď v těch 5 minutách rád řekl, jak na tom jsme se strategií rozvoje kulturně kreativních odvětví. Ta strategie byla připravena v první polovině tohoto roku. To, co se teď děje s tou strategií, je nějaké projednávání implementačního plánu, kdy se vlastně dojednávají jednotlivé gesce. Ten strategický plán je v té klasické struktuře priority, specifické cíle, jednotlivá opatření. Dojednáváme tedy jednotlivé gesce a dojednáváme finance. Protože všechny ty strategie, ať už jsou připraveny jako sebelepé, tak pokud nemají dobrý implementační plán a nejsou dojednaný jednotlivý gesce a finance ke konkrétním opatřením, tak je často taková strategie odsouzena spíš jako k záhubě, než k té implementaci. To znamená, že to se děje teď aktuálně a snad se podaří, nebo podaří se určitě strategii rozvoje kulturně kreativních odvětví v Ústeckém kraji schválit do konce tohoto roku. My jsme samozřejmě díky mapování odhalili spoustu kulturně kreativních odvětví, které mají v Ústeckém kraji potenciál. Klasicky, jak jsme to viděli dneska v těch předchozích prezentacích, není to úplně nic jiného, než je ta reklama na začátku, potom ta architektura a spoustu dalších věcí. Ale odhalili jsme jednak teda odvětví, které mají nějaký potenciál růstu, odhalili jsme odvětví, které by potřebovaly nějakou pomoc, aby se dále rozvíjely, a potom jsme samozřejmě identifikovali odvětví, která potenciál růstu nemají, ale dokáží spojovat různá odvětví a jsou poměrně progresivní, jako je třeba ten gaming. Ten je zastoupený třeba v Ústeckém kraji velmi minimálně. My jsme tedy vycházeli jednak z těch dat a jednak taky z nějakých kvalitativních metod, které jsme zapojili nebo které jsme využili při přípravě té strategie, a společně jakoby po různých debatách i s kreativci a podobně jsme usoudili, že je potřeba se vydat nejdříve tou obecnou cestou podpory celého kulturně kreativního odvětví jako celku a vytvořit tedy nějaké
nějaký jako vůbec ekosystém, který by celé to odvětví rozvíjel. Tak máme nějaké 4 strategické oblasti, nebo dejme tomu priority. Je to rozvoj infrastruktury a vůbec nějaké jako zázemí pro kulturně kreativní odvětví. Potom je to samozřejmě nějaké síťování a rozvoj toho ekosystému, patří sem platformy, centra spolupráce, coworkingová centra a podobně. Potom je to samozřejmě podpora vzdělávání a chceme se hodně soustředit na mezinárodní spolupráci a využít trošku tu naši pozici, když jsme vlastně jakoby sousedi třeba s tím Saskem. Co se týče těch strategických oblastí a cílů, my se samozřejmě snažíme v Ústeckém kraji každou strategii pojmout jako strategii, která by měla vést k nějaké strukturální obměně regionů. Také nás trápí podobné problémy jako jiné kraje, když je to ten odliv talentů a tak. Ústecký kraj je často spojován s těžbou, s průmyslem a děláme, co můžeme. Pardon. My se samozřejmě také snažíme rozvíjet nějaký kulturně kreativní turismus, navázat nějaké přeshraniční projekty se Saskem, komunikujeme s Creative Saxem, nebo kolegové s nimi komunikují. Já bych tu vypíchnul pár důležitých věcí. A to je významná podpora třeba kulturně kreativních center v kraji. Nám, tuším, z Národního plánu obnovy vzniknou 2 velká kulturně kreativní centra v našem kraji, ale my jsme se potom v operačním programu Spravedlivé transformace, to je ten operační program, který je pro ty kraje, které jsou právě zasaženy těžbou a průmyslem a podobně, tak jsme vypsali samostatnou výzvu na další podporu kulturně kreativních center. V tuto chvíli to vypadá, že nám vzniknou minimálně 4 velká kulturně kreativní centra v Ústeckém kraji a minimálně třeba 6 dalších jako menších. Takže v tom kraji bude jako opravdu výrazná podpora nějaké té infrastruktury pro kulturně kreativní odvětví. Také vypisujeme kreativní vouchery. Aktuálně teď myslím, že už jsou vypsány, nebo v nejbližších dnech budou vypsány kreativní vouchery pro veřejný sektor, tak jak je znáte pro malé a střední podniky. My se soustředíme na veřejný sektor, tedy na úřady, instituce, příspěvkové organizace a podobně. Koukám, že mi dochází čas. A také máme nový obor na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně, inženýrský obor řízení kulturně kreativních odvětví. A hodláme v těch kulturně kreativních centrech jsme se samozřejmě vydali i cestou využití jakoby brownfieldů a jejich třeba částečný revitalizace a podobně a využít vlastně to, co tam máme k nějaké té obměně toho regionu. Děkuji moc za prezentaci. Úplně cítím. Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji je Dušan Svěčka, jsem z Technologického inovačního centra ze Zlína a potom všem vy se jistě ptáte, jak jsme na tom ve Zlínském kraji. No, já myslím, že dobře. Z hlediska těch papírů, které jsou k tomu potřeba, my máme vyřešeno téměř vše. Kromě kraje máme zmapováno Jihoherské Hradiště a nedávno i město Zlín, máme krajskou strategii kulturně kreativních odvětví, máme dokonce doménu specializace kulturně kreativních odvětví, která zní progresivní design produktů, technologií a procesů. Úspěšně se nám daří propojovat, já mám tam vlastně napsáno RIS 3, což je jako regionální inovační strategie. Daří se nám propojovat regionální inovační strategii se Smart akcelerátorem a s kulturně kreativními odvětvíma, tudíž jako jsme schopni na to získávat i nějaké peníze. A máme takový lehký kreativní ekosystém v podobě TICu, Zlínského kreativního klastru a Fakulty multimediálních komunikací. To všechno máme. A teď jako klademe si takovou tu otázku, k čemu je to dobré. Je to dobré k tomu, že vlastně víme, kde jsme a trochu nám to jakoby nastínuje, jakoby kam chceme jít. A to, kde jsme, nám ilustruje vlastně jako, to jsou ty hlavní domény, které v tom Zlínském kraji jsou dominantní, je to audiovizuální tvorba, kde za posledních 10 let vyprodukovala Fakulta multimediálních komunikací 2600 absolventů audiovize, což je nejvíc z České republiky. V produktovém designu jsme na 30% všech red dotů, které jsou v České republice uděleny.
A v tom marketingu a grafickém designu, tam vlastně je to potřeba vnitřní, kdy všechny ty firmy, které jsou v tom regionu, v tom kraji, vlastně ten marketing a tu grafickou tvorbu potřebují. Proto i my jsme si zvolili tyto 3 odvětví ke svému strategickému rozvoji, což je ten současný stav. A ten budoucí, to, nad čím uvažujeme vlastně, kam to posunout dál, jak se od tohoto bodu jako dál pohybovat. On to tady zmínil Petr, který v Jihočeském kraji mluví o tom, potřebujeme propojovat KKO s biznisem. To my jsme si vědomi a ono vlastně i ten TIC, i klaster, i FMK jsou vlastně biznisově postavené. Takže naším hlavním cílem do toho budoucího času je posilovat spojení kreativců s biznisem a my už máme některé projekty jako rozjeté vlastně při podpoře těch úplně startujících, kteří začínají, tedy startupů a potažmo potom v budoucnu scale-upů. Máme projekt Můj první milion, který vlastně umožňuje akcelerovat ty nápady a vlastně na začátku poskytovat nějakou mentoringovou podporu těm, kteří chtějí opravdu začít a chtějí se vyvíjet. Je na FMK čerstvě otevřen teďka pro studenty kurz základů podnikání v KKO, aby i oni věděli, jakým způsobem přetavit ty svoje talentové dovednosti v ty IČA, v ty firmy, v ty startupy, které potom budou schopné i v budoucnu živit. Také na FMK je v provozu projekt, který vyloženě zajišťuje spolupráci mezi firmami a univerzitními studenty, kdy firmy vlastně chtějí po těch studentech, aby jim pomohli se posunout nějakým způsobem v oblastech, které ty firmy jako cítí, že mají slabé. Což mi přijde úplně výborné, protože ty studenti na jedné straně se dostávají okamžitě do té reálné praxe a ty firmy cítí, že ta mladá, byť v mnohých oblastech třeba problematičtější jako krev je pro ně jako výhodná a posunuje je dál. My máme na TICu program Kreatin, který v té prezentaci je také zmíněn. To je vlastně taková ochutnávka pro ty firmy různých oborech audiovize, produktového designu a sociálních médií, kdy my jim dáváme ty sdílené experty k dispozici na prvních 40 hodin. Ta firma vlastně si odblokuje tu svoji bariéru, kterou původně má, že ten designer nebo ten audiovizualista je drahý a vůbec ho nepotřebují. Naopak v momentě, kdy vyzkouší tuhletu cestu, tak po ní chcou jít potom jako dál a dál. Takže ono to propojování biznisu a kreativců je pro nás vlastně jako vytýčením jako toho dalšího směru úplně nejvíce. Samozřejmě je tomu potřeba hodně komunikovat, já jsem marketingový manažer, zítra jsem na diskuzním fóru, které bude zaměřeno na komunikační platformy. Je o tomhletom potřeba dávat jako vědět dopředu nebo i následně, aby ty lidé věděli, že tyto možnosti mají možnost využívat. Tím jsem vás chtěl na tento panel zítra i zároveň pozvat a vzhledem k tomu, že už mi vypršel čas, tak bych jenom závěrem chtěl říct vám všem, nám, jak my říkáme, dělníkům KKO, hodně optimismu, hodně sil, ať tu KKO kárku zvládneme tlačit co nejdál a co nejúspěšněji. Děkuji.